To je ale trošku. A to možnost diktování vlastní techniky, tak ta je tam vypsaná tam pod tím? Jo, jo. V podstatě jo, pokud tě napadneš něco jiného, tak můžeš dát vědět. To je 80. Jak si vlastní motorku. Orol versus medveď, tak jdeme na krusákom, ne? No, já nevím, no. No, medveď. Orol má zase vzdušnou převahu, ty vole. Nechci, aby mě tam naháněl apač, ty vole. No, nějaké kuratě tam bude oháňat z toho medveďa, prostě to je. Medveď ta jedno patro je dole. Jedině, že by tam byl ruský kombajn. Pak bych šel do rusáku. A no, někdo říkal, že se připojí pozdě. Lukin nebo kdo? Ale to je, jo. Jo, sorry. Já už jsem tady, takže pohol. Rodři z práce. Co, tak dám, ne? Nevím, proč, ale se mi to seklo nějak... 90%? What? Divný. Nic, já to zapnu, můžete se začít vybavovat, jo? Jedná se o to, abyste měli prostě dvě věci, za kterou hrajete jakoby zemi, ale to znamená... jenom upřesnění, takže máme mít ruský zbraně, ale nesmíme mít jakoby americký optiky a americký zbraně nemůžeme mít. Přesně tak. Prostě ruský zbraně a ruský optiky. A co se týče tý uniformy? To si necháte takovou, jaká je, že jo? Dobrý, si můžete vzít v podstatě, jaký chcete, zase ne naťácký, ne blufodácký, jenom oporácký vesty. Máme vypadat tak zevnáci teda, ale. V podstatě jo, ale neberte si na sebe ruský kamo, prostě s ruskýma... Jak kdyby každý stanem, přišel jo. Prostě s army shopu, že jsi tam něco koupil, co tam zbylo. No, dá se to tak říct. To tam zbylo. To už nemůžeš být, to mám já, to vyprodali ty hajdu. Turban a sukně, jo, okej. Okay. Ale základní oblečení si nechte na sobě samozřejmě, helmu si taky můžete cít v podstatě, jakou chcete do určité míry. Ještě tak vám něco řeknu ještě potom, tak já to zapínám. To jste rovnou mohli ten arzenál omezit. Co se ti udělat? Příště mě můžeš udělat. Já bych ho bral, kdyby ti ho chtěl udělat. Takže to říct, že se mezi nimi arzenálem je docela sraní, vole, takže jako... Tak ke všemu jsou dost dobře chápu, vole, proč jsem dal full, aby se s tím nemusel mrdat. No a potom... vypadáme jako... No a potom misie o hodinu dlhšie. Ty vás jsme vykradli, vole, švýcarskou... Ty vole, tady je nějaká kopu za náma. Vzali jsme si jejich uniformy. Švýcarský militar šok. Někdo za náma zakopnul. Chudák. Hele, ale ten baťuch je americký, já, vole. Takže zbraně si máme nechat akorát skoupy, které nejsou americké. Uniformy. Ale mám vyplay plugin nebo zaplay plugin? Zaplay plugin máš, ale už se to nepřehazuje teďka tady v té verzi. Jak nepřehazuješ, jak jsme všetci v herní místnosti? Pak? Jo. Pojďte mi píčuje tak, pak to nedělá ty důdy? To switchlo. Můžu mít kobru. Jakože to nerobí toto do na začátku. Ale balistický brýle jsou taky americký, že jo? Jibirk má zase zombie ksichty, ale. Hele, tlumič, ale ještě tam jsou ksichty. Ale tady stejně nemám možnost žádného skoupu na to AKčku, že jo? No, to je správně. Dobře. Máš AKčko, na který se zrovna nedajde. Ale jsou můžete AKčka, si vzít i AKčka, na který se najde. Hele, vestu si můžu vzít jenom... Ty zbraně teda. Ano. Můžu si vzít jenom vestu. Chci to být ruš. Raše. Jasně. Myslím si, že jsem vyřešil maskování obličeje. Dejde. Prostě tak, abyste nevypadali jako rusáci, a tak, abyste nevypadali jako... Takže nemůžu být ani černý, protože žábejci jsou černý. Takový ten pol, co tam je. Ale v schizové misi jsme mali černého rusáka, takže pohodě. Tak někde zgulat. Ale to je ještě v pohodě takhle v moderně, ale když hraješ i fu za druhý světový, ty vole, seš za ním čury a najednou si tam vyleze, tak to je takový tak trošku divný. Ruský nigger. Taková otázka ohledně vysílačky. Berem je nebo? Tak si vymeň tu 152. Vole, já jsem to tak jsem na to vysl. Vyměň 152. Jo? Jediný, kdo už mám jiný maskáč, tak už je schýzat, jo. Není pravda. 152 můžem teda, jo? To ty samý maskáče. Tak kde je ten vedle? Pominu Westu. GPSky můžem brát? Jo, asi můžete jo, si jezdit.
Jenom rangefinder, ne? Klasický dalekohled můžu. Něco měří vzdálenost. Jo. Ty nejsem jistý, Night Vision tam byl psaný jako jo, nebo ne? Ne, Night Vision zakázaný. Tak. Ale takže bych měl mít toolkit u sebe? Yes. Budu potřebovat. Budeš potřebovat potom na jednu část ty nůžky, co máš u sebe. Okay. Ty nůžky nechat, toolkit nechat, nějaký nálože? Určitě budete potřebovat nálože, ale ty si můžou rozebrat ta... Kluci i. Nebo je můžeš dát do auta. Ale ta M76 s tou brutálně dlouhou hlavní, to je nějaká ta? Střelovačská puška nebo co? To co teďka držíš? No. Ale to no, je v podstatě... To nemám brát asi co. Jugoslávský Dragunov. Ale můžeš si vzít. A dá se koupit i tady, díval jsem se za 90 litrů a je tvůj. Je možnost třeba jako bude vadit SVDčko do něco takového? Jo, všichni snipeři najednou. SVDčko spíš ne, spíš to co má teďka Sandman v ruce. A tak, co tak... to má? M76. Ale tak jestli to chceš, tak si to vem, já si vezmu normální gunu. OK. Ať zase nelítáme všichni tady s těma. Ale vysílačky... 150 dvojky. To jestli jsme bluforáci, aby to fungovalo. No, jsou bluforácky, no pravda. Neuslyšíme tam pak nějaký Američany. Tam tam budou nadávat kreténi, co děláte na naší frekvenci. Nechci si to 150 dvojky. No, defaultně jsme mali 154. Jo. Myslím, takže, se před, zapněl předělatem to farma, to nevadí. Nechte si ty klasický bluforácký, protože mi se neotvírá zase ta druhá skorpená vysílačka. Že 152 klasicky používáme. OK. Bude nějaká dálková vysílačka nebo jenom malá? Můžeš si vzít, asi jestli jo, jestli budeš mít nějaký dotazy na mě, tak určitě. Já jenom, že mám jenom dva. Rexu si chybí ti správná uniforma. Dál dohromady. Jaká je správná uniforma, když mi ještě napovíte? To, co máme všichni ostatní. M93 Alpenflag. Alpenflíč, ty vám nevím, jak se to čte. Jo, jsem se tady překlik. Bukin taky, jsi to zmínil. Tady zpátky. Kolik jste říkali? M90? M93 a v závorkách Alpen. Plage. Můžeš si vzít tuhle helmu? Ne. Můžeš si vzít helmu, co máme? Jo. Já tak věc jako gear plugy a tak nikde. Ne, já jsem je tam neměl. Banán. Banán. Ti moc nepomůže. Ale že jako, můžeš si ho zkusit narvat do uší, no. No, do uší, OK. Spíš proti tankům. Ale, a nějaký omezení na ATčka? Není. Takže ty dáme už... Jasně, já jsem měl ty klasický, že buď jedno ranky si můžete vzít, ruský zase, nebo ty... Americký jsou ruský, jasný. Granáty, ty vole, tady. RPG 18. Jak se teda se ptát neměl, to by se měl spíš ptát velitel, ale toho důstojníka, jak máme zachránit, tak budeme třeba potřebovat nějaký stavovací pásky někam jakoby otáhnout, nebo prostě to je řešené. Ale nevím, asi ne. Nev,
Nevím, asi ne. Dobrý, tak já radši nějaký vezmu, nikdy nevíš. Ach jo. Jaký jsi vezmu tu velkou vysílačku, Marty? Jaká se ti líbí? Jaká se mi líbí? Tak 155, ne? To hledám nějaký. Jaká, která se mi líbí, už ji hledám. ANPRC 150. Ale my jakoby, ale teda v noci bychom jakoby neměli hrát, že jo, ty pak posuneš čas. Ano, přesně tak. Stejně se v případě, že začne být hodně velká tma, tak se zastavíte někde, počkáte a počkáte až doběhne čas, nebo až přehodím čas. Ale tak, ANPRC 155, teda Marty. Rozumím, zkus něco říct. Mám 78 frekvenci, takže řekni. 50, že jo. Tady nemáš ten? Máš, dobrý. Halo, tady je Meduza. Nic? Nedrž, musím si nastavit. Nějakou papku. Jo. Hele, nějakou... Jde, jako si zales tu. 30 kg. No, na tu věc se chci taky zeptat. Nějaká doporučená? Nebudete mě kopírovat, ale... Měli ve výprodej, ty už nemají, prý to došlo. Jo. Tak třeba v jiný barvě. Bože. Jsem našel po dědově na půdě, vole. Třeba máme studio dědu. Hraje Career West. Ale jako, není to úplně nejlíp pancířovaná West. Ale určitě pro mě lepší, než ten level 1, ne? No, není tam jedna, máš tam jako rozdílný kamufláže. Je to z kapu. Ale jak se jmenuje? Career West. Pak ještě nevím, jestli to máš ještě nějak, to bude asi jinak. Mám to. Jakože Career Light nebo takové ty? Ne, Vesta. Jo, už jasně, jasně. Jo, počkej, tam si vejde mý, než to. OK. Tak Marty, můžu na tebe nějaký dotazy teda už. Jo, jasně. Jenom ty kluci, co mají na sobě ty VDVčkový kamo na helmách, tak si dejte jiný helmy. Což znamená, že Cheesy a Link mají VDVčkový helmy, tak si dejte pryč. No. Jiný kamo. Ty pak ustřelíme hlavu, protože si budeme myslet, že jsi rusák. Tak jasně. Nějakou doporuš. Jakoukoliv jinou, nechal... kromě tady toho kama. Přesně, mám si nějakou čepičku třeba. Moje čepička je pro buzíky. Přesně, čepička je pro buzíky. Ale tlumiče, ty ne, co? Jo, na to PKM-ku určitě dám. Jaký jde kamu, co máme na sobě ty uniformy? Tlumiče ne? Tlumičů. To nejbývá ani to AKčku, co máme, přijde moc moderní. Schýzo. Jo. Jaký je to kamu, co máme na sobě? M93. Je to v nezávislých od RHS. Alpen. Lage. Ty má mají helmetiku. To ne. M90. Tak. Tak má to, jak se jmenovala ta ruská auto. Jaký zásobník mám vzít na ten kulomet? Velký. Hlavně neslepý nám. Kulomet. Kulomet. To nemůžu najít. Vás, já se vzal taky kopek na tady. Ty pičo. Co to je za skoup? Ale je povolený PSOčko. Já myslím, že omezení na ty, na skupiny nebylo. Přesně ani teďka. Nesmí být americký. Ruska. Jo, to je ruský, ruský, ale je to v podstatě. Takže si na PKPčko můžu si PSOčko. Dobře, to už je trochu přesný. PKPčko nejde, ne? PSOčko. Tam je ta optika... Je, jde tam.
PSO 1, M2, PSO 1 scope, PSO 1, M2, 1, PSO 3 scope. Ty, oni jsem nevěděl, že Rusáci mají holo a takové luxusní. Hlavně si nebyl PSO 3, to už je fakt moc. To je nedávno, to holo ruský. To je celkem dobré, ty. Kde je potom hotový, ať jde ven. Ale Marty, chtěl jsem se zeptat PSOčku, jestli můžem. Spíš ne. Spíš ne, ale jako když to bude mít pár lidí, tak mi to nevadí, že jo. Zase nechci, abyste všichni toho, že jo. No je mi to jasný. Byli skriplný tím, že máte jenom styky na blízko. To jsme všichni skriplný, že máme styky na blízko. Že si nepovolil americký, tak je konec tím pádem. Hej, je nějaký scope, co je mezi, který nemá buď to zoom 8 nebo nějaký, nebo holo? Hele, z těch ruských optik, tak tam nejdeš asi žádnou, co by měla zoom 8. Tam je NSPU scope, si ne? Co? NSPU scope. Ty vole. Jo, já říkám, když nebudou mít všichni, tak mi to nevadí. Každopádně si můžete vzít, ale je to takový, jako že můžete střílet jenom potom na dálku a dálku, nebo si jim vzít i sundat. Tak já bych radši právě něco mezi, no. Taky napadlo. Právě není. Můžu sekundárku? Můžeš sekundárku, no. Zase nějakou normální. Marty, tento red dot Glock není americký, že ne? To je německý, to je v pohodě. Já jsem si vzal Makarova. Jo, můžeš si vzít. Okay. A jo, já jsem si vybral asi. Tyba motorky, můžeme jít na motorka. Doporučuji ten PKAS. Ten je dobrý. No to vypadá i slušně. To má 762 náboje, ty černé, to je AKčka. Má někdo? Jo, co to je kurva 792, 57. Kde je hotové, jde ven za draka. Jo. Každopádně nosiči munice a co dobluví prostě s ATčkama a s vaší gandrem a ostatníma, co potřebujou si vzít. Co potřebujou, aby jim nosili. Měl jsem 3 pásy na PKM, to by mělo být ono, ne? No já jsem za to stejný, takže já jsem každý... 57 M323F, já mám teda. Ček nemalej. Jo. Yeah. Rexus, ty máš vzor, že? Že? Že máš vzor 59, nebo 58? Myslím zbraň. 58. Okej, okay, máš ty také 762 náboje? 762, 39. Okej, dobré. Když jsi mal málo, tak aj u mě ještě máš, alebo já u těba. Super, mám 9 zásobníků, mělo by to stačit. Tak hej. Kdo mi říkal, že by si dal to velení? Dál jste se všichni rozkučení. Kde mi ta... Myslím, že Gyberky a tečko, ne? Gyber... Gyberku? Ne, já jsem střelec. Ano. Potřebuješ ammo dát tečka. Kde je druhý kulomet? Máš zombie ksik, zkus si ho změnit. Okej. Okay. Po případě, jestli ano, tak jak je ammo dát tečka. Vydrž hned jsem u tebe. Linku? Ty máš jiný než mám já náboje? Ty nemáš 57 M3. Já tam stejně nevidím všechny. Dívej se do Baťovu.
myslím, že mám stejný. Ne, 7T2. A jenom abychom vzali všichni stejný, když už to, abychom vzali pak nepra nebo různou budici. Tak si jenom. Už se tam nechci vrátit. Pojď se mnou ještě změnit ty. Čekej, já se kouknu ještě co má. Tak co potřebuješ teda? 7T2. Hele, jenom pro ujištění, když mám všechno, co potřebuju, tak batoh nemusím brát, nebo mám vzít radši munici navíc. Když tak se můžem vrátit sem vždycky. Dobře. Pohodička. Protože já mám 25 kg, takže... Sprinter. Ok. Takže keď nebude město v autě, tak budeš běhat za nami. Přesně tak. Dobře. já se vezmu tady motokrosku. Mike. Ano. No to já stejně co píšu. Ale měli pěkný děla ve výprodeji. Že koho popravit na konci, jej? Přesně. Ček. A nic jsem nepočul na jezdničce. Píšeš to americký nest. Tak to byl ček jako voice, ne? Asi. Ček, mluvím, počujeme někoho. Tak kdo chce teď hrát s kým? Máte nějaký předvolby někomu? Že někdo chce hrát s někým? Já chci nějakýho nosiče munice. To mě nezajímá. Chci nějaký jméno, že chceš s někým přímo hrát. Tak tam půjdu s Mitarem, když tak. Já jsi vzal fakt tu optiku. Jo, jít Mitar, jo teda. Mně je to jedno, ale já nechcem být Lukin, lebo netěž medic. No to neboj, tam budeš. Punty. Nějaké smouky nebo tak to není vyžadováno, ne? No, vždycky se ti smouk hodí. Jo. Minimálně jeden. Já jako medic mám jich viac, mám jich 5. Rexu, si ty nechceš s někým hrát vyloženě? S Atkazem, že? S Atkazem, vůbec. Ne? Nic? Už ti řeknu, už ti řeknu, já tady mám holky, mě otravují, jak jsem to vyslul, protože nemusíte poslouchat, že jedna druhou bouchla. No teda, ty jsou zlí. To jsou zlí. Tak jsem řekl, že mi nemůžu otravit, teď musím zabít pár lidí, takže... Jo. Hrát, nebo já teď si nepochopil tvůj dotaz? Já hraju jestli... přece s váma, ne? Jasně, že hraješ s náma, to je 100%, ale já teď budu rozdělovat týmy, tak jestli máš vyloženě nějakou volbu, s kým chceš bejt jako přímo. S Matisem, to je jasný. Tak, Rexus, Matisem a s Lukinem. A na mě zapomeneš. Pak je to problém, tak v tom případě jenom s Matisem. Lukin chce, ale Lukin je točí zdravotník a ten nemůže být, no prostě to nejde. Nevadí to, tak s Matisem, a když to nepůjde ani s Matisem, tak s Matisem to půjde určitě, Rexus. Ale, Draku, podle toho, co jsi tam napísal na mapu, ty nechceš se mnou hrát, takže... Oh my god, ty vole. To budou nějaký velký skvody, že jo? Jo. Můžeme 3 dát, možná. No já mám jenom 2 zdravotníky, ne, jestli se nepletu. Připejnej jsou, takže... No ono, víc těch skupin udělat nebudu. Ale lékařičku může používat každý. Takže můžeš s někoho spravit medika. To nechci. Byly misi 2, tak budou 2. Tak. Ale nějaký omezení na váhu? Já nevím, pojedeme autama, jako, protože to jsou všechno tak velké vzdálenosti, že to nemá smysl. Nějaký pěšky, asi ne. Samozřejmě v tom boji to chce být ještě nějak trošku pohyblivý. Jinak no, chci se zeptat, kdo tady říkal, že si vezme toho team lídra? Tak já jsem říkal, když tak přeněrším, že jo. Hans Kýza to říkal. Opět, ty jsi to říkal taky, jo. Ach jo, okej, okay, no, tak seš teda tady. Já začnu teda, jo. Ty povídej, já to tady budu zatím doplňovat, ano. Takže. Má severu od nás, teda mapě to není vidět, se nachází naše hlavní město, pár kilometrů. A my chceme zabezpečit vlastně na to naše město, proto jsme tady. A hlavně evakuaci toho města,
případě ještě teda, aby se tam nedostali ani jedna z těch stran, aby tam nedopadly žádný bomby od Rusáku ani Američanů. Ale první úkol, který je, měl být zachránit našeho důstojníka, který vidíte už na mapě. Důstojník se nachází někde northeast od města Rakovista. Má tam nějakou svoji chalupu. Víme, že se nedostalo do HQ, takže ho pravděpodobně zajali, takže vaším úkolem je zkontrolovat, co se s ním stalo. A pomoct mu. A další informace dostanete od něj, jakože je to velící důstojník. Každopádně teoreticky jakoby jedno, takým, v jakým provedení to provedete, to si provedete první zachránit důstojníka nebo zničit americké dělostřelectvo, to je na vás, já to říkám jenom takhle postupně. Druhý úkol by měl být teda zničit americké dělostřelectvo, které se nachází se v levém obdelníku. Poznáte to samozřejmě podle zvuku, že tam střílí. Jelikož se budete už v nepřátelském území, takže bych očekával, že někde v tom městě Rabista už budou americké jednotky. Jak bylo napsáno v briefingu, Američané jsou už zde delší dobu, takže už tady mají základnu pevnou. Někde v tom místě, kde je ten obdelník taky. Další třetí úkol je zneškodnit ammo and fuel cache. Jedná se o náš ammo and fuel cache, který jsme tam provizorně zařídili a nechceme, aby to padlo do nepřátelských rukou. Každopádně je to taky za hranicí a je to v nepřátelské oblasti u ruských jednotek. Takže budete muset dát taky pozor, kudy vlastně chodíte. Samozřejmě bych doporučil, pokud když se přiblížíte k nějakým těm linejím, tam dojít pěšky, hlavně k těm červeným, nejezdit tam vozidly, po případě pomalu, abyste na něco nenarazili. Každopádně my tam teď operujeme jako taková třetí strana, takzvaný trošku jako UNka, nestřílej po nás momentálně, ale můžou si nás splíst nepřátelskou stranou. Znamená, že když potkáte nepřítele, tak by hned po vás neměl střílet, ale přece jenom jste ve válečné zóně, takže bych na to nespolíhal. Když na nás začne střílet, máme opětovat palbu, nebo... Samozřejmě. ...by na to jak narušoval nějaký vztahy, nebo tak? Ne. Oni narušili naše vztahy tím, že šli do naší zemi a spustošili válkou. Rozumím. Samozřejmě vy, když uvidíte je, tak je můžete hnedka smahnout. Rozumím. A poslední úkol... Přesně. Poslední úkol je Old Checkpoint. Na tom se nachází starý checkpoint z dávných dob, kdy ještě naše země byla rozdělená. Jedná se o to, což by mělo přijít do toho hlášení jako potom, ale já ho řeknu už teďka. Jedná se o to, že vy jakmile zajistíte to hambíčko a zajistíte ty zbraně, a nějaký to vybavení, jedno jestli se bude jednat o pár vest nebo o pár batohů, z toho tolik nemusíte mít pár uniform a nějaký ty zbraně, jak jsem říkal. Takže my to použijeme na ambush a na to, že vlastně budeme, nevím jak to český slovo, budeme frame, ty vole. Obviníme tu druhou stranu z toho, že zaútočila na Rusko, protože momentálně ještě nejsou v kontaktu tyto dvě strany a my chceme, aby se na nějakém místě střetnuli a aby ta válka jakoby začala, protože jestli můžeme ovlivnit to, kde začne, tak je to dobrý, protože pak nezačne na Nortu, kde je naše hlavní město a nebudou to pustošit tam nahoře, ale spustošují to někde dole. Ale padla mi arma, musím dostat celý komplet nějaký. Bych potom přidal ještě taky další informace. Už tam momentálně naše jednotky jsou, takže pár jednotek tam je a hlídá ten checkpoint, ale že by něco udělali, co nedá říct, je to jenom pár střelců a nějaký vozidla. Každopádně, jak by to mělo probíhat ten přepad, protože po těch silnicích, vidíte se to někde ve středu, takže po těch silnicích se měly pohybovat ruské rozvědné síly. Budou hledat cestu, kudy můžou dál jet a ta je bezpečná.
Takže vy v podstatě vezmete ten hamvík, schováte ho tam, použijete ty ruské uniformy na to, aby se oni dostali k vám blíž, přepadnete tu rozvědku a vlastně necháte tam ten hamvík, necháte ho třeba i rozstřílený, pohazíte tam zbraně a odejdete bez stop, že jste tam byli. A kde to uděláme, prosím tě, na tom all checkpointu? Na tom all checkpointu. Teoreticky jedno, jestli se bude jedat o hamvík nebo jakýkoliv jiný americký vozidlo. Ale sorry, si nějak přece, kde zaberem ty ruský hadry? Ruský hadry seberete na ruském území. My máme sebrat oboje? Ano. Předtím jsem říkal jenom americký, víš, tak dobrý. Jo, sorry, tak americký hadry a potom ruský nějaký uniformy. Stačí, jelikož jakoby výzbroj máte ruskou v podstatě. Takže by stačily jenom uniformy ruský, tak aby vás nepoznali, když se oni přiblíží k vám. Každopádně třeba jako stačí, když na tom checkpointu, já nevím, bude dohromady 6 lidí a zbytek se schová, jo? Dejme tomu 6 uniform, prostě, že tam bude postávat a zbytek bude schopený někde v křoví. Ohledně detailů samozřejmě potom můžeš kontaktovat. No, to je asi čas zatím. Ale zatím jsem to nastavil. Tak jak jsem to tady vypsal, když se podíváte na mapu, tak máte jména Alfa, Bravo. Asi si to hodíme sami u sebe. Jakože, ať se lidi odpojí ode mě, a když tak se napojí na tebe, Schizo. Že mě. Takže v tom můžete udělat své barvičko. No tak pak já přehodím s někým, to je jedno. Okej, okay, Majku, napojíš se na mě. Já jsem nevěděl. Ještě jedna věc, artilerie střílí z obou stran, jo. Takže občas uslyšíte i nějaký šalování. Rex, Matis taky Rusáci posílají VN-21, to jsou ty grady, jsou ty s těma raketama. Tak je posílají blíž do toho středu bombardovat americké pozice a ničí nám i naše města. Jelikož ty rakety nejsou moc přesný. Za to americká artilerie je velice přesná. Každopádně máte teda, že jsou ty artilerie z pozici naší artilerie, ale to můžeme použít až v tom případě, že zničíte to americké dělostřelectvo. Protože by nás zaměřili. Přesně tak. Ještě tady mám dva kulomečíky a nemám žádný ATčko. Ty máš dvě ATčka, Schizo? Hele, já mám ATčko na sobě, ale mám jenom dvě rakety a vážím dost, no. Mám 47 kg takhle. A Gyberik byl vlastně ATčko, kouko. Já mám čtyři rakety, když to takého, Schizo. Máte k dispozici i AT zbraně, tady se válí, že si když tak můžete vzít i sebou, jestli chcete nějaký naložit ty ATčka. A k dispozici je jeden vrtulník, který je jenom na transport, ale ten by měl lítat jenom prostě v nutných situacích. Ten nám sem jenom dováží zásoby. No, takže když tam dostřílí auto, tak tam bychom se mohli dopravit zpátky. No, samozřejmě. Tak jak to uděláme s tím kulomečíkem? A ty motorky. Každopádně do těch Uralů by ty ATčka měly naložit. A to ostatní vozidel si myslím taky. Které auta beríme? Ale... Já žádný zatím nemám. No, jsi tady dost málo. To tady 2, 4, 5 nás tady je teď momentálně. Mám by být 6 a 7. Ty vezmeš červenou modrou? Ne, já si vezmu žlutou a modrou. Ok, tak já si vezmu červenou. Červenou a zelenou. Ty vezmu já. Jo. Červenou, zelenou, ok. Které auta beríme? Moment. Jakou barvu, co bys měl ty vtím? Ty tady nemám ani rozdělený lidi pořádně. A ještě tady mám furt dva kulomečíky a potřebuji vyměnit prostě se Schizou jednoho člověka. Aby měl on jednoho kulomečíka. Jsi to jsi střelec nebo nosič munice? Nosič. Jasně. Ten Ben půjde k nám do Alfy a Link půjde k vám a je to. Máš u sebe za věci?
Máme to takhle, máme to nejrádnější. Jo. Ten kamel, jak vypadá okay, a Rex, taky? Jo, já vím. To. Máš u sebe zavit. Já okay. Jsem nechal to, co mám defaultu, já jsem si nic neměnil. Jseš... A Sandman má taky ale... americký, jakže to neřeš. Lékárničku tahá jenom medic, když tak. Já 4-5. Obvazy navíc vzít můžeš, ale lékárna jenom pro medika. Jo. Tak, je někdo nezaslotovaný ještě? Lousy to máš... Nebo nenapojený ve hrupě. Kyběrek, mě to spadlo, pojím se zpátky. Já vím. Jo. A ty se napojíš... Tobě. ...ke mně. Marty? Já vím, že jsi chtěl do druhého hrupě, ale máte docela bolobrázný baťový, sklidněme to menší. Marty, chci zeptat, ta mrtvola po mně je smazal si nebo ne? Ne, fuck vizory. No už si. Tak už to je. Nějaký nápady na provedení? Abych vzal nějaký vozidlo, zajel teda někam k tomu cíli jedna, možná k té hranici, tam se okouknul, i když toho... To je jednou linka v týmu. Protože já jsem měl dva kulomečíky, jak mi to přišlo. Ale měli bych naložit i ty motorky, když budete chtít. Jo. To máš mě lidi, ne, ale... Nemám, já jsem to vyměnil, Gyberk mi ještě přijde. Takže já budu mít o jednoho míň, ano. Ty bys měl mít 7 lidí a já budu mít 6. Bez čízy, koukám ve skupině. 2, 4, 5. No, teď nás je 5, Gyberk se připojí. Máš batoget kráva, tyhle. Tak. Nebo můžeme vzít nějaký BTRO a já bych se, až bysme zachránili toho důstojníka, tak prostě ho nějakým způsobem buď exportovali, buď zpátky, že bychom se museli vrátit, což by bylo naprv. A jestli to teda bude nějak jinak, tak byste se přesunuli. Začem si? Na 110? Jo. Jo. Jinak frekvence už máte napsané. Jo, už je to napsané. Marčízy, budeme máčit spolu koukám. Abych doporučil zničit nejprve a link, tak tu artillerii teda. Nám přidal. Abyste jim měli k dispozici a teda samozřejmě. Ale 110 to je, že? Look in check. Takže jako udělat to v obráceně. Zachránit důstojníka, zničit americký ostrovstvo a poslední ten kamukač. OK. To jsi to jenom popsal, abych věděl, kde co je. To jsem modrý. Rozhodoval ještě kdo co. Díkám. No, takže jeden nejdřív ve stejně toho důstojníka. Určitě. Ale máme ho dobít potom sem, jo? To já nevím. Veliteli? Yes. Takže máme ho dobít sem, jo? On si řekne. Aha, on si řekne, super. Dobrý. Já tak si jako tím BTRkem tam pojedem nějakou dobu. Ale zase bychom měli prostě něco obrněný. Občas to sundá i nějaký tank, když se... Ale já si bych jako Redmerus určitě klidně vzal, no. Tak už jsme BTR nějaký nákladák, nebo ten... No, nákladák. A nebo dva jeepy, no, takže ve třech autech. Jo, ještě oni tady jsou vlastně toho, ještě tady s 50, to je dobrý docela. Těch na drůdů. Můžete se vzít statický zbraně, jestli chcete. Tady jeden ozbrojený a jeden klasický kudlamen drůdů. Za 30 sekund jsem zpátky. Kulazy, ale tak do toho se nevejde tolik lidí, že? Ale do tohohle se stejně vejdou, myslím, jenom 4, jo. Ale do tady toho se vejde 8 lidí, jo, když tak. OK, tak vezmeme tady tyhle ty dva Land Rovery a vezmeme to BTR-ko. Tak já ti nechám asi to BTR-ko. OK. I B. Aha. Špatný křik. Já vím, ještě jsem se o menu nezmínil. Stačí si ho změnit tady přesto. Já už jsem to předtím jednou změnil, mím, že mi spadla hra. Ale OK. Ale já vědu. Pro moje lidi, Sandman, Kyber, Lukin si vezmu ten ozbrojený Land Rover a ten zbytek pojede se mnou s tím přepravním. Vyjedu ven s tím BTRkem, tak ať nikoho nepřejedu. A kdo bude řídit u nás? Ano. Ale je to čistý okolo a nikoho nepřevádzku. Traky. Jo, pojď. Já nevím, můžu řídit já. Tak si to rozhodnete, asi se to je tady. Kdo zase zkusí, kdo, ještě na tady, kdo u nás bude? Já jsem říkal Lukin, Gyber, Center. Lukin, Gyber, Center, OK. Kdyby, Lukina bych nejradši, kdyby tam seděl někde jako pasažer, je to tady, tak aby to nedostal. Traku. Počkej, je to čistý, můžeš jít dopředu.
Hele, a 110 je hlavní, teda dodatečný kanál? Dodatečný kanál, přesně tak. Nastavím, protože jsem pan napsal, že vady tady ho musí mít. Jinak nenutím to nikomu mít, jo? Není to nic. Ty máš, to je 101 a kačko, nebo ty pro? To je, já jsem myslel. Já jsem až vzor. Ano. Máš 762, hej? Ano. Okej. Okay. Jo, Sýzo, jestli chcete, tak si tam klidně můžete něco naložit, jestli ještě třeba něco potřebujete. Jdeme jedním? Ne, pojedem třema, teď jsem to říkal. Já jsem neposlouchal. Aha, tak to je výborný. Dojde, než se mnou, Mitar jede taky se mnou. Jo, takže říkaj. Mitar. Já bych viděl, co tam. Ty mě můžeš řídit, jestli chceš. Já to chodím. Který vyberám? Vyberám tady ten moc. Ten první hned. Jo. Víš, jestli můžu vyjet? Klidně můžeš vyjet, co zařet se jako druhý vozy. Party. Já hodně tady na to nejde interakce a jsou. Nejde. Ne. Tam někde majku. Nevidím. Marty, zkus tam přijde, co to zjist. Tady to jo, tady to taky. Jak se to jmenuje? A cargo, alebo... SPG. Tady, když to nejde, to na tobě to nejde vzít, ne? No vůbec ne žádná interakce na ICE, prostě to nemá tu kuličku. A ty ostatné? Jo, ten kulomet jde. A tady to SPGčko, taky nejde. Nejde, ne. Tak to nějaký posraný. Tady tohleto jde. To je tady jako to vehicles, nejde. Alebo jako... Turec. Jo, už to mám, tady. Konečně. Bacha, někoho nezabiješ. Kyberg s tým RPGčkom, jak tam jerí, a to je trošku také nebezpečné. Tak ještě jednou pardon, vypadl nám pojistky. Ty vole, ty máš dneska štěstí. Jo no. Víte bez něho, já potom portnu. OK. Tak všichni nasedou od mýho. Ale Marty, prostě nemáš mít tu moji mrtvolu, já si jenom na sebe naházím, jo. Draku, já jdu s tebou, jo, teda. Sandman. Okej. Mike, budeš řidič. Promiň, co jsi říkal? Jo, kde je tvoje mrtvola u Arsenal? Rozumím. Je to tam u Arsenal. Nic, Sýzo, my jsme ready. Tak uslyšíš mě na 110? Drakuček, 110. Jo, slyším tě na 110. Tak mě čaš. Okej, vyrážíme. Jdeme.
Ale máš vypracovanou nějakou trasu? Hele, zatím ne. Vzal bych to ale těma vedlejškama asi. A jo, potvrzuji. Krát nevím jestli, no, spíš bych objel tu vesnici Brankovišti. Brankovici, ty vole, okej. Okay. Jestli se neplatu, a tam by to měl být ještě bez kontaktu. Až od červených zóny už by to měl být v průseru, ne? OK, no, jestli chceš jezdit přes to. No, chceš tam teda najet spíš ze severu. Chceš tam najet taky kolota 204. Jo, potvrzujem. Tak mu rozpravaš na jedné vysláčko, odpověde na druhé? Jo. Přesně tak, sorry. No, začíná noc, tak asi, jestli potom ale... potom řekneme Martimu, ať to skupuje. Máš GPS-ku? Majku? Jo, mám GPS-ku. OK. Protože tak naznačenou, měli bychom teďka jet doleva na křižovatce a tam dál. To možná vzal klidně rovně, když tam asi budou stromy, ty vole. Dost je tma, takže jsem zapal světla. Jasný. Já nevidím na mapu, ty vole. No, baterku. A jestli potřebuješ baterku, hodím ti do auta. Já mám, asi si vzal. No, jsem ji neměl zapnout, takže... Počas chvilku kreslit. A na té mape to tam asi nevidím. Alebo je ale to... na GPS to šipka. Doleva. Když nevidím silnici, ty volání. Je to tam černou? Zkus to nějakou farbnou. Doleva. Je to černou, vem to doleva. Na tom sivom to nevidno. Dobrá. Ale asi zastav, někdo jim vypad. Zastavujem. Jo, zastavte to. Ale my nemáme žádnou celce. Jednuješ, se mi jde vylezat z auta. Jsi to dal to asi do grupy. Ty šipky, že? Nemáme střelce, no měl to být ty milhouse. Aha, tak já jdu na střelce. Ale tady nemůžeš vyjít, jsme se na střelce, ne, jestli se zeptal. Už jsem. My jsme neměli gunnera, nebo? Ne, neměli. No, já jsem říkal, že půjdeš na gunnera. A já jsem neodpovídal, já jsem asi byl v arzenálu a ladil, ne, neměl na laděnou vysílačku. Ne, jsi vymluvil zase. Nicméně napravil jsem to, jsem na střelce, sice nic nevidím, ale jsem. Ale taky vidím, mám novočku, jo. Když já tady mám nočák, ty ho tam nemáš? Ne. Plusko numerický. Ne, není. Plusko mi jenom hodí jakože noční kříž. Jo, podsvícený kříž. To mám nočák, ale já tady můžu čumět jenom v podstatě před nás. Víc doprava než doleva. Ale bude se přehazovat čas, jo. Takže chvilku budem stát. No teď mě zasnul, ale nenajdu ani před náma. Jo, sorry. Jako, já jsem čekal, že prohodí čas, tak... Ale... Jo. Tady tady čekáme, až bude den. Prv hodin později. A furt to má jak v prdeli. O, tak ne. Tak pokračujem. Vyrážíme. Pojede mega dlouho. To ještě nevíš, že první rusák s RPGčka nám vyřadí baterku. A pak budem pěšky mega dlouho. Už tak zastavte. Rozumím. Zastavili jsme. Port Gebirga, jo. Rozumím. Něco slyšíte přes ten motor?
Jo. Ve vysílace, jo. Interkom. Jaký byl před náma náš? Jo. Autočer se k nám vzady, tyjo, tak to potřebujeme. What the fuck? Tak mám se hodit ke schizovi. Dobrý, to tak je. Jak laguje ten Gibirk? Ale když tak nechcete si přesunout radši dovnitř? Ne, pojď, to je první verze aktivního pancéřování. Doufám, že vedle nás se spadne nějaký minimet, vole, nebo nás někdo pokrpí a všichni nahoře dole. Jo no, to je tak dobré, to pancéřování. Ok, vydaří. Tak zastav. Zastav, Rex vystoupil. Zajeli jste si někoho? Kolo. Přijeli. Je v bezvědomí? Smíš spadnul, se sedal za jízdy. Draku, tak je pěkně. Povoleně vystupit a oličit ho. Ale Kybirgu máme 120, jo? Na 110 je společný kanál. Ale dobrý, to vystupu. Ale zdá se, že i AF, nevím, jestli to nějak vyhodilo, nevím. Naložím do auta. A když tak cable tie. Jo, když se daří, tak se daří dneska. Kým minomety na... No je bezvědomě, ho naložím k Mikeovi do auta a tam ho dá dohromady. Já jsem vodič, takže nevím, kedy. Já tě vystřídám klidně. Mike. Já počkám na rozkazy od schýzu. OK. Nebo taky ne, protože už to vlastně nejde. Mike musíš vylíst a dát do rovnou hody. Vycházím. OK, všichni slezte ze zhora a nasledněte si dovnitř. Nikdo nebude sedět venku na BTR-ku, všichni budou sedět dovnitř. A nejde naložit kejmy pezadami? Nejde mi to. Nemám to tam vůbec na něm, jakoby tu možnost. Jo, dík. Cheesy? Já přeskakuju a samo mi to prostě padlo. Cheesy. Někdo sednul. Dolů do prkníka. Very awesome. Okay. Yeah. Okay, vyrážíme. Jedem. Majku, jenom informace, jo. Doprava nemůžu točit kanon, takže když tak stoč vozidlo doprava, ať můžu doleva přijet. Jakže ti nejde doprava, mám otvorený ten poklop? Ne, je tam nějaké světlo chujové. Takže doprava můžu tak na letadlo, na vrcholky stromu. Doleva úplně perfektně. Jaký komplex před nami? Pila nebo něco takového.
Ale vezmu to tam potom rovně, jak jsem načetnul tu trasu. A to neobjíždíme. Zachytil jsi? Zachytil, tu trasu nevidím. Sorry, je to v grupě. Už tak nás následujte, bude to tam v podstatě na té téčku vykřižovat se rovně. Projedeme severně od toho brankoviště. Rozumím, sledujem vás. Hele, tady na tom téčku, jak tam dojedem, tak to vem pokud možno rovně na ten east. A nevím, jak to tam bude, ale zarostlý těma stromama, asi tam bude ještě část lesa, takže to budeš muset nějak projet. Okay. Je to betérko, malo by tu pár stromů zvládnout. To taky doufám, ale Arma Fyzik v poslední době mi přijde jako i dost divný. Když jsme neodlítli někam do vesmíru, to je, že něčeho ťukneme. Jste za náma, dvojko, trojko? Jo, trošku jsme se zasekli, ale už jdem. Jdeme cez cestu. Jo. Nám, aby pak měla být další cesta, tak až dojedeme k ní, tak doleva. To děláš za tím městem. Poprvé nějaké baráky. Jo, to je ta vesnice, kterou objíždíme. Tak to můžeme vzdavu ustočit, ne? A tam bude lézt další před náma tady. Žijeme to dolů na south radši. To najdeme na tu polňačku. Vracíme se zpátky na polní cestu, budeme točit doleva. Ale když tak chvilku počkejte, než vás dojedem. To byly normálně strašně rychlí. Tak jeď pomalu. Jedem pomalu. Už nás dojdete, tak dej vědět. Ale chceš tam někde u té kvóty 204 potom zastavit a jít to tam nějak prověřit, zkusit to z lesa proskoumat dopředu? Jo, bylo by to určitě dobrý, no. Nechce se mít úplně do neznámého. Rozumím. To fakt jeden na jednom kanále, druhý na druhém. Před námi civil. Civil před náma, pozor. Ale jsme za váma. Já na něj mluvím na tom téčku, že jo, asi 110. 110 asi nějak nepočujem na levé oku.
Hele, 110 mám asi jenom já, možná z nás, nevím. Já mám taky 110, mám taky, ale takže ho slyšíte taky v podstatě. Jsme měli rovnou strčení ani frekvenci a ten. Říkám, jestli jsem se neměl dát spíš 120 jako dodatečnej, ty vole. Mačka T-čku furt. Ale bude tady ještě jedna křižovatka, na ní doprava. A potom klidně zastav někde na Černém křížku, co tam budeš mít. Dojeli jsme ke křižovatce, budeme odbočovat vpravo. No, rozumím. Trojka rozumí. Rusáky, jak tam něco maktaj. Slyším spíš, jak to nejde okolo, furt něco bouchá. Jaký dolce, to nebo vydáme ty, nevím. No fakt, keď rozpráváš, tak tě počujem vpravo, jakože sedíš vedle, ale na levom uchu na 110 tě nepočujem. Myslíš, že z tohohle se něco uvidíme? Já myslím, že moc ne teda. Ale chci tam spíš zastavit a jít to prozkoumat si možná pěšky kousek dopředu. OK. Já mám dojem, že to... Nevím, jestli je dobrý tam úplně vyjíždět, no. Já mám dojem, že to robíte interkomy. Je to možný. Je ten křížek nějak, ho nevidím na té mapce. Ale tady v té červené zóně by měl být. Před náma. Na GPS už teďka. Já už ho vidím. OK, zastavujem. Tady se by na Beterko neměli by tak háklidě. Zastavujem. OK, modrý vystoupit, žlutý, zůstaňte zatím v éteru. Ale je to tady docela dost zarostlý furt. Takže tam není moc vidět, bohužel. Sám si to myslel. Tu částečně vidět do toho... Ale navrhu, půjdu to ještě prověřit kousek víc klidně dopředu se svýma lidma. OK.
Ale si co říkáš to do 110? 120 to říká. Případně my bad. Ale v pohodě, akorát mi potom řekni ten kruh, co jsem zakroužkoval, jestli je čistý. Jestli je, tak já když tak přejedu tou s tou kolonou na to místo, kde jsem naznačil. Kruh se tam nekroužkoval, jo? Co myslíš, že ten na mapě je velký, co se dalo? Aby byste tam když tak dorazili pěšu. Jo, teda si rozprával na 130, ne na 110. On mi říkal, že máme 130. OK, Draco, ještě jednou, prostě dělám to nějaký bordel. 130 máme teda my, nebo ty, jako tým. 130 máte vy, my máme 120 a 110 je společná. Rozumím. Majku, slyšel jsi? Já jsem to počul, já to tak mám nastavené. Zatím kontrolujeme křižovatku, co je tady nejblíž. Je to tady hodně zarostlý, takže dost nepřehledný terén. V podstatě je jakoby takový kopce, takže fakt nemám jistotu, že tady třeba někde nečeká rovnou za kopečkem tank. Rozumím. A myslíš, že by bylo lepší jet po té cestě teda? Hele, zatím nechci dát nějaký prognózy, zkusíme to tady zkontrolovat, tady už jakoby končí ty stromy, takže by tady mohlo být nějak trošku víc vidět. 130, check. Zachytil. Taky zachytil. Zatím to vypadá čistě, mám vizuál na ten modrý kříž, jak jsou ty baráky, nevidím tam nic, nějaký pohyb pěchoty, ale je to jakoby taky kousek za terénní nerovností, takže tam fakt vidím kulový. OK, dostaneme se do toho lesa nějak nepozorovaně nebo s tím, že bezpečně? Hele, nemůžu potvrdit. Fakt ten terén je tak nepřehledný a tak zarostlý, že tady prostě máš keře, stromy, a nevidím jakoby pořádně ještě přes to víc do toho prostoru. No tak když nevidíš ty, tak nevidí nepřítel, že jo? No. Hele, na tady tu křižovatku, ale kde jsme teďka my, tak si myslím, že byste se mohli ještě nasunout. Ale jestli to chceš říct spíš tím severem, jakoby abyste to objeli přes ten les a dostali se na to místo, co jsi zaznačil ty, tak v tom případě byste měli jet radši jinudy. No, radši pojedeme přes tu křižovatku, tu máš zabezpečenou 100%, tam jste to prošli. Někdo? Yep. Ale když tak máte naznačenou cestu, a pojedete teď po cestě? Po té černé k té značce a potom na ten cíl 1. Pojedete až k tomu vlastně, jak jsem tam udělal tu značku vystoupit, nebo yep. Ne, to je něco jiného. Tak tam dojedete a tam zastavíte a tam zůstaneme tu kolonu. Jo? Teď na té křižovatce by to mělo být čistý a pak prostě se pojedeme prostě terénem. Jo? Okay. Tak můžete vyrazit, já jdu. My jsme tu zatím jenom dva. Jasný. Nebo myslíš, že máme být jenom dva?
Majku. No, Skiza išel s modrým týmem. Tak. Jo, takže my jsme BTR-ko. Jo, my jsme BTR-ko. Ale já jsem medic, takže keď to schytají, tak si mě budu muset zavolat. Neboj, to schytáme my. Proč má 154, má, jsme se dohodli 152. Jo, no, měl by mi 152. Projeli jste okolo nás. Klidně pokračujte dál. A jo, jedem. Hlavně rychle, ať vypadneme tady z toho terénu. Máte všichni tu 152, Marty, teda Milhouse, Mike'u. Mike potvrdzuje. Jo, už tež. Rozumím. Check, check. Slyším. My asi nemusíme na jejich dismount, nebo myslíš, že jo? Ne. Yeah. Casey za randevu teda na tý značce, jo? Jako už jsme okolo nich prešli, ale tak povedal, že máme pokračovat. Jo, no, jsme tu. Trošku jsem čuchol strom. Ale mám tu vyhlášený, ale hodně někde v dálce. Hodně někde v dálce hlášený nějaký pohyb, nějakých neznámých, jakoby, jako ty. Nevím, jestli to byli civilisti nebo ozbrojenci. Bylo to někde na Southu, ale... A jo, rozumím. Už tak sem přijďte a tady už to rozdělím a na ty dvě skupiny a uděláme to, jak jsem to naznačil. Lepšie? Ne, tady všude před náma, to je úplně jedno. Jako v tomhle se to asi nebude nikdy lepší. Že se to nedá vyliesť z toho. Je to nějaký starý křáp. To je nějaké starší baterko. Blížíme se k vám ze Southwestu. Rozumím. Jaký další plány? Mám dojem, že sa držím nejakého imaginárneho poklopu, ktorý tu nie je. Vidím ruku pred sebou, ano. A když pôjdu víc doprava, tak ťa asi zhodím. Nebo v prípade armie možná ohnú kanón.
Majku, jaké máš FPS tady v tom místě, když začalo pršet? Okolo 40, 50. Hmm. Hajzle, srežně, mám 10. A je jedno, jak nastavím kvalitu, nebo jak stáhnu dohled. Ale nastav si jakože větší využívání grafiky, aby ti to něco dělalo z procesoru. A to udělám jak? Dajme si video. Mhm. A jak si dáš postproces? Okay, první lidi, modrý a já zůstaneme venku. BTR-ku můžete vyrazit, pojedem po té jižní trase, co je načrtnutá. No, mám postproces. A všetko si dej v levé části na nulu. Zachytili jste? Zachytil. Okay, můžeš klidně vyrazit, zkusit nějak pomalu, ať se méně schopný se jakoby vedle tebe nějak držet pěšky. Můžeme jet. Začíná noc, ty vole, ale zase. Bacha, přijíždím, aby se vás nezrazil. Jasný, v pohodě, budeme se držet spíš po tvý straně. Takže za tebou a před tebou by to mělo být čistý. No super, mi tam asi Rexus vybehol, alebo Matiz, alebo někdo z modrých. Jako přijel z někoho, já nevidím nikoho. Ne, jakože skoro jsem zrazil někoho. Barák nějaký trošku vzadu. Potvrzuju. Můžeme se k těm barákům taky tak dávajte pozor, možná že tam třeba bude nějaký checkpoint, nebo že tam bude nějaký ozbrojenci budovaný. Bere to viac vľavo, lebo je tam diera. Rozumiem. Nemám zasvietiť svetla, pretože je tma. To zas budem terčiť, už si to nedojem. Zastavit, tak přehodíme čas zase. Ok, zastav tak klidně, bude si přehazovat čas. Hele, asi můžeš. My jsme ready. Pred nami niečo? Na tej luke? Čo to sú kriaky? Asi jo, nevidím tam nic. Inak nemám žiadny zoom, jo, tak s tým počítam. Že ty to máš na 500 metrov. Dohľad. Ne, akože toto nemá žiadny zoom. Aha. Thank you.
Projeli jsme okolo žlutýho otazníku před chvílí a pokračujeme dál směrem na ten southeast. Zkuste to držet, dva lidi modrý na levý straně, dva na pravý. 100 metrů od přeřítačky. Rex na pravou. Rex na pravou, Rex. Čezej levo. Baráky southwest. Rozumím. Ty to dělají asi ty stromy, tady mám normálně 20 FPS. Jak daleko jste od toho konce lesa, kde jste? No to si dostaneme pod to troje části toho nastavení. Ten postproces. Okej, hele, klidně to zrychlíme do toho lesíku před náma. Zkusíme se nějak nepozorovaně dostat až k tomu teda výšimce. Jako já si tam mám zaplet stíny, to je to, proč mi to tak žere. A stíny si zapni, to je... Když máš zapnuté, zober je grafika, ne procák. Jo, tak zaplé nemám, ne? Tak si daj na 50, to nejmenší hodnotu. Na okraji toho lesa a klidně zastavte. Jsme v lese na západ od toho bodu záchrany důstojníka. Better stojí. Rozumím. Ale vidím nějaké kozy nebo na northeast to je nějaký barák přijem. Jo, jsou to ty budovy, co jsou na northeast a stodola. Zkuste to teďka, jak budem. Ale slyšte, když tak teda zkontrolujte to místo, to ten křížek a my jdem k tomu pastevci, těm dvou budovám, co jsou tam na obě. A ten křížek, myslíš ten les na jich od té stodoly? Potvrzuju. Rozumím. Na southeastu mám radar. Budeme rovně přímo na ten east, prověříme ten les, co je tady před náma. Zase pomalu. A opatrně. Tam na jihu v té oblasti je nějaká bejska, nevím jestli si to všimnul, je tam jakoby ta hlídat stráží věž, jakoby na mapě značka. Nevím co to má být. Ale koukal jsem na to. Uvidíme co se tady dozvíme za informace no. Tady je nějaký pastavec, tak já se ho zkusím optat. Rozumím. Teď jsem koupil do kabelu. Okej, info takový, že ty jsi to dole našli nějakýho pastavce, zkusej ho nějak prokecat, zjistit, jestli něco neví. A my tady zatím prověřujeme ten lesík, v podstatě co je okolo tý stodole. No pěkně preverujeme, když mám střelce slepého. Jo, ale zvuk slyším, jako, tak jsem si byl jistý, že komp neumřel. Však skenuješ okolí, ne? No, cez ten taky prizor maličký. No, tak doleva, doprava máš lidi okolo. Doufám. No pes po naší levé straně. Pes? Jo, pes. Ten nás asi neohrozí, že? Jedině, že by prokousal kolo. Pro draka, ale zatím čistý, bez kontaktu. Zastavit. Majku, budeš muset zase vystoupit. Čízi ho trošku zežvejkalo BTR-ko. Rozumím. A se autiskru. OK, takže jste to máte čistý.
tak ten pastavec teda se mnou nějak moc mluvit nechce. Rozumím, ale je to akorát mlučák, ale předpokládám, že to je jakoby od něj pes. Jinak jsme v podstatě na té západní straně od té polní cesty a proběhli jsme to tady a vypadá to čistě. OK, rozumím. Konečně už začal mluvit. Rozumím. Zatím držíme tady tu pozici té polňačky, co je v tom lesíku. Jo. Ale kdo jste schopný, tak klidně se přesunte sem potom na tu polňačku. To BTR-ko. Zatím ho nech klidně zaparkovaný takhle, jak je radši. Jenom lidi, pokryjte tu cestu, kdyby se něco jelo z toho southeastu. Hele, Schizo, když tak se zkuste teda přesunout na ten tábor, teda co tam vypadá, nějak opatrně. Rozumím. Kryjím southeast cestu. Rozuměl jsi? Rozumím, sorry. Jsem špatná vysílačka. Pohodě. Měl jsem do toho nemapu, takže jsem značkal mém kapsu. Hele, půjdem prověřit ten tábor, co je tady na mapě, zaznačím. Červený otazník, nevíme co tam je, možná že tam jsou nějaký kontakty, takže opatrně. Číze, seš v pohodě už? Jo jo. Okay. Jenom vyžehli tu pásy. Majku, budu tě navigovat na tu polní cestu. Před námi čokol. Jo, když pojdeš doleva, tak ho netrefíš. No, před náma je plně cesta. OK, pěchota se klidně vysune víc na ten south east, ať máme tady jako prostor. Dobrý, to už doprava, Majku. OK, klidně pojeď pomalu za náma, my půjdeme radši první tady, protože tady mohla být nějaká pěchota po straně, podle cesty. Modrý, zkuste to držet v nějaký aspoň třeba rovnice nebo klínu a postupovat podél té cesty. Fíze, jestli jste tam blíž, vidíte tam už něco? Zatím se přesunujem. Jsme v pohybu, přesuneme se po té polní cestě směrem na ten červený otazník. Rozumím, že se přesouváme po černý, jo? Jsme teďka na křižovatce. Kdyby s tobou křižovatku. Rozumím. East South budova. Jo, to by mělo být asi zajímavý objekt už. Tady opatrně. Teď mě tak napadá, Schizo, že tam byl ten pastevec, nechtěl s náma mluvit, strašně se nás bál. Jestli to nebyl ten velitel, že jako se zbláznil a že nechce nic dělat. Lol. To je, nebo třeba někde schovává, nevím. Nevím, prohledali jsme tam ty baráky a nikde tam nebyl, no tak ne. Blížíme se pomalu k těm barákům. A nic tam nevidíte, jo? Zatím tam nemáme vizuál, teď už tam budem fakt na kolus u nich. OK, budovy před náma na kolus zhruba 100 metrů, takže bacha.
naše leva. Na tom Southwestu mám furt ten radar. Nad těma stromama. O jaký radar se jedná? Break, break, north east, patrola. Nevím, jestli jsou to naši, příjem. Zdeš tam k tobě. Stát, Peterko, stát všichni, protože ve vesnici v prvním okně na nás čumí týpek, příjem. Crew South. Draku jste přesunul, posouváte se pěšky tím lesem. Jo, to jste vy, to jsme my takhle. Rozumím. Schizo, tady má ty zpříjemný. Ale slyšel jsem něco. Ale máme tady nějaký kontakty v těch barácích, pravděpodobně čumný směrem sem, jakoby tím naším směrem. Když tady budeme pokračovat dál, tak u nás budou vidět. Máme tu rusáky přece u bacha. Jo, rozumím. Meterko dostalo hit. Každopádně zkuste se ubránit, jestli se to nebude, tak my vám když tak pomůžeme, ale teď jdem na ten barák. Jo, bez poškodě, Meterko. Saudi. Southeast, tu nějaký kontakt. Nevidím tam nic, tam hory do. Rex zelená. Máte to pojízdí, nebo jak jste na tom šutí? Veterko bez poškodění. Máte zelená. Modrý, vysunte se klidně víc dopředu na ten Southeast, na ten horizont. Dávejte pozor na ty budovy. Nástřel z Eastu, to Rex jsou zelená. Pozor na tyjo, na tom Northeast Eastu jsou naši taky, takže nesmanete. Navrhu to tady stáhnu na ten roh a postupovat normální formou čištění baráků. Hele, vydrž chvíli, čekám, až se tam nasunou i druhý tým. Snad se o to postarají, zatím to tady zkuste nějak držet. Jenom vidíme, protože ať vylezím kamkoliv, to bude dost narání. BTR, klidně zkuste vyjet trošku víc dopředu, abyste tam viděli a podpořili ten útok. Před námi Kazik. Tam Kazik. Jo, je prázdný. Kazik je prázdný. Přední, nestřílej! A tam byl náš, vyřešeno. Kontakty u vchodu na jist. Nevidím nikoho. Okno jist. No já ti to tak zastavím. Jsem tam nahoře, nestřílej takový. Jsou mám dva dole. Jako úplně. Jo, bacha, naši jsou na jistu té budově. Ale byli jsme tu taky pod těžkým nástřelem a z budov prostě po nás začali pálit, nevím přesně odkaď. Bacha, už jsou taky jednoho raněnýho. Nestřílejte mi tam, jsou tam moje lidi už v tom baráku. Dávajte pozor, zastavte palbu. Nechal jsem zastavit palbu, bylo by lepší, kdyby jsme byli na jedné frekvenci, tak byli jsme furt spolu. Můžeme tak se nasunout tomu baráku. Tak se nasunout na 120. Doprava. Ale negativní, zůstaňte držet pozici, jsou tam naši. No, už to tam prořízávají okay. Ty budovy. Rexy zpátky. Tak se jen tam do toho nepletem. Kryjte teďka radši celou 360, aby na něco nebylo dozad zase. Někdo byl raněný. Rex to schytal. Už jsem zpátky. Matis bere south. Rex North. Čeze jíst. Lenku, pojď když tak sem na west. Jak jste na tom taky stav? Všichni v pohodě. Rex zelená. Veterku zelená. Mrozy? Jo, jsem veterku zelená v pohodě. Matis zelené. Čeze zelená. Draku, potřebujete tam nějak pomoct? Podle mě je tam přilít od nás nějaký granát do toho baráku, nevím jestli nejsou dál. Ne, draka vidím, běhá na northeast od BTRK v tom baráku. Před náma Rus.
Můžu střílet, ten už před náma? Negativní, nestřílejte. Tak vychází ze Southeastu. Rozumím. Baráku, to bylo tady. Je doma. Mě ty baklavy trošku zmiatly těž. Pokud vím baklavu, tak si myslím, že to je Rus. RPG pravděpodobně Northeast, možná. Je to z prostředního okna, do baráku, úplně nejvíc najít to. Ještě ti to nasuněm. Drakuje ve spod. Levý okno, dolní patro. Nevím, jestli jsem ho trefil taky. Ale potřebuji toho medika, Schiza. Rozumím. Majku, vydáš tam k ním do tý dvoupatrový budovy. Já jsem. Medik na cestě k vám. Asi nemáme špunty do uší navíc, co? Nemáš? Stojím, pro druhýho Amerika stojím před dveřma té dvoupatrové budovy. Co by dělal tady po rusácích, jestli nemáš. Tak, kde máte toho raněného? A to je ta druhá, víš ale, Majku, ta druhá budova. Ale schýzel, tak máme ho dole, toho velitele. Rozumím. Ale je pravděpodobný, že jsme ho možná smahli BTRkem při útoku na město. Máme dávat. Takže to tam hodil nějakou hlášku. Hello. To má dělat Merik. Můžu zvednout dojít. Dojď. Bereš mi robotu. Kuky na mě, já nejsem dojít. Kurva. Jedna je z tý rusáce, z něj už nic nedostanou. Tak medika nebylo potřeba, zvedli ho ostatně. Jedno je jistý, že rusáci už z něj nic nedostanou a nevím, jestli jsi to slyšel. Je možný, že ho smáhnul někdo z našich, když jsme utočili na tu vesnici. To se zde pravděpodobně Milhouse. Dobrý no, to jsem nevěděl. Hele, máte, Mike má bodybag nebo nemá? Mike, máš pytle na mrtvole? Nemám. Tak nehole. Kouknu ještě do BTR-a. BTR-ku ne. V případě můžu mít asi do prdela. Je to dobré, že nemáme další quest tím pádem. Ale tak střílel pod nás RPGčkom, alebo někdo z toho okna. No z toho okna určitě, tam byl i čas. Mhm. Já jsem si neuvědomil, že mám nabité 14x100.
To znamená, si to poletí celou tu budovu. Povídej. To bylo v tom střetnom okně? Pro nás, mám to zadržovat, tam byl ten oficír. Budem potřebovat nepřátelské vozidlo a věci oblečení v braně. No jo, uniformy s děrkami v pokuňkách. Mm-hmm. Nevím, ty co jsem sejmul tímto, tak to budou úplně čisté. Třeba to je ten, co zrovna obírají před tou budovou. Tam jsem prostě rychlávám, když jsou poslat. Já si rupívám ten gaz, jak je na tom. Jo, tak můžeme nastavovat dělej grafiku. Dobré. OK, na levé straně máš všechno vypnuté? Jo, kromě hloubka pole, kterou mám nastavenou teda podle sebe. OK. Potom pravá strana, postproces, color, to nechaj tak. Potom anti-aliasing, tak prvé vypni. Tam mám vypnuté všechno. A tak tretie si daj FX a A, high. High je vysoké, že? Jo. FX a A, high. Jo, mám. Anti-aliasing na tiež vysoké. Tyjo, to nevím, jestli nezhoří moje grafika. Ne, nezhoří. OK, ty jsme mali a potom v tom general. A sampling by si máme na stovke. Jasně. Textury, to jako chceš, daj si to na low možno. To nemá vůbec efekt na FPS. No, to nemá efekt na FPS. Objekty, daj si na high. Mám dokonce velmi. Aha, a terén na low. A shadows, daj si ich disabled, ale vpravo daj si shadow na 50. Tak si isto. No, já ji nechci vypnout, to vypadá hnusně, já mám tam ultra. Mm-hmm. Je fakt, že třeba zrovna v tomto místě to žere 10 FPS. V tom particles, to si nastav ako chceš, teraz ich nepotrebuješ, takže asi na low. Jo. A cloudy na low. A pip disabled. Jo, taky jsem to vyšel. OK, potom vpravo. To asi netreba tam nastavovat, ty overall a toto. A HDR-ko na low. Aha, tak já mám HDR vysoké. Přijde mi, že to nemá žádný vliv a líbí jim, když je tma. A ono ti to vykreslí ty okraje těch textur. Ti to jich trošku tak rozostří. A dynamic light stay na low a water reflection na disabled. Světla mám, dynamické světla mám ultra kvůli baterce, jinak nevidím baterky ostatní. Uh-huh. Ok, máme teda klidně vyrazit takový zpátky. Zkuste to tam někde otočit, aby jsme vlastně byli otočení pak zpátky, kudy jsme sem přijeli. Zatím za váma je to čistý, můžeš klidně souhlas. Dávajte pacha, nikdo tam nebyl, jste potkal. No, nevidím za nás. Kam, můžeš pomalu zatáčet. Kámo, modrý nasledat.
ještě potom mám nějaké softwarové nastavení, které se projevují v Windowse. Já to pouštím s parametrem high, no logo, a ještě nějakým. Jo, takové to pořádí můžeme jet. Na můj procesor, mám na počítání. Ale můžeš tady věřit, když mám otevřený depoklop? Bys měl ne. To měl být problém. Tam je to světlo, takže i keď máš otvorený pokop, jo, tak tam nevidí. Je mi to jasný, jo, přes ten kus chvíli tam nahoru. Takže teraz kam? Ale rovně. Draku bude projíždět tam tu okolo té stodoly, v podstatě tam, kde jste nechali vozidla. My jsme je nenechali u stodol, my jsme je nechali v lese. Já vím, právě říkám, až tam, kde jste nechali vozidla. Rozumím, takže nemáme si brát nepřátelského BTR-ka. Takže toho důstojníka jsme nezachránili, protože ho někdo odpálil. Ale pravděpodobně jsme ho smahli tím... Tady tím BTR-em tu zbraní velkou, protože to prošlo skrz a... Před nami auto. To je naše. Ten je asi náš, když tak jsou oni. Ale ty zvířata bych nepřijel. Pozor, asi nerozeženeš, bohužel. Takže zkus nějakou byt. Vole, strom. To se musím otočit. Jasný. Já jsem si totiž neuvědomil, že mám nabité 14,5 na 100 náboje, takže to šlo asi z kartu budoucí. To je jedna, no, jedna North, takhle jak jedeš, ten na zimu 300 pade, nebo kolik jsme to dali. Úplně víc, 340 ještě. Přízo, my si svoje auta, když tak na nás počkejš někde na křížku. Hele, jsme za váma, bude jste okolo nás, my se tam museli vyjebat tím kozám. OK. To jedna po nás spalilo s tím RPGčkom z toho okna, takže mi ho se tam smahol. Hele, to bylo ještě hned ze začátku, to tam hodilo hlášku, zastav palbu. Bylo už ten první útok, co se tam najeli a začali se tam v podstatě střílet, tak... Jo, to ho smahli, to pravděpodobně. Ale to je jedno. Doleva na cestě. Tak stane se, stejně když to se stává. Důležitý je, že už nic se Rusákům neřekne. Moment. Projíždíme teďka okolo žlutý tečky. Ale klidně jeď asi dál na ten žlutý otazník, jak jsme byli v té vesnici a tam když tak zastavíme. Budeme zastavovat na žlutém otazníku, dejte vědět, jak budete připravený jet dál. Já myslím, že jak na 4 až 6 hodin, jo. Já už bych se potřeboval vyspat ten třetí den. Mám dojem, že nám levé světlo nesvětí. Nebo nějak blbě, ne? Ale jsi zase ready na přehození času? Jsme ready na přehození času. Ale teďka CO2. Ne, půjdem na to dělostřelectvo. Rozumím.
Jinak, abys věděl, co se děje, rozflákali mi auto, takže tady to opravujeme. Super. Tak já se skočím večurat. Jo. Najdu Bezerka. I když si otevřu poklop. Nesmíš Mikeovi počurat do kapotu. Tam za to je nějaký kanistr, ty můžeš použít. Jo, jinak připomínám, že Bezerko je vodotěčka. Draku, nějaký návrh na trasu? Zatím jsem tam načrtnul šipky, když se podíváš, ale nevím, kudy to tam chceš vzít potom. Jestli do toho města, to je asi docela bohu, ne? Předpokládám, že to dělo třeba celáky asi nebudou mít ve městě. Určitě ne. Ale to určitě ne. Teďkon, až se když tak k vám připojím, tak se podívám. Rozumím. Takže zatím plánuju cestu, tak jestli tam máme, chceš najet, tak aby spíš ze severu nebo nějak z jistu. Těším na Vitko. S Kýzo budu potřebovat opraváře, rozbitej motor tady mám. Rozumím. Schýza je mechanik, že? Jo. Ty posral. Či jsi zpátky? Hele, tak to asi otoč a jdu zpátky. Jsme v kroužku, prosím tě. Rozumím, jsme na cestě. Schýzu? Jo. Já budu muset náhle končit, sorry, dám ti věci do auta. Jasný, v pohodě. Je to počerný. Kde se voláme, jestli ten vrtulník neprpravil? Ty vole, ty co pselek. On to disconnectnul, sundal ze sebe věci, jak najednou se vedle mě vytvořila na sedátku prostě zakrvácená nahá postava, ne? Jsme tu. Vystupu, klidně zůstaňte vevnitř. Jdem na Vecko. Musím říct si, že spát v této mise mi zcela vyhovuje. Stačil jsem uložit děti, uklidit a připravit se na zítřek. Tímto stylem si dobře zdřímnul. Můžeme jet, radši to nějak vysouvat. Pomohlo to. Ty vole, musíme vcípat tady vevnitř v hajzlu. Tady bude smrdět teďka, ty vole. Hele, asi vedeš ty první, my se tady budeme muset nějak otočit pravděpodobně. Jsem zpět. Fajn, když tak mě pak předjedeš. No, možná nějak zkus vyplánovat tu trasu, já nevím přesně, kudy jsi tam chtěl najet. Já jsem tam jakoby nějakou naznačil, ale končí víceméně ve tři čtvrtě cesty. Ok, klidně jedem. To tak jsem říkal si vnucha. Dobrý.
co ta trasa? Jej nástřel jsem slyšel někde v dálce na soutu pravděpodobně. To nebyl ten strom, co jsem zvalil? To je možný. Ale zastavujem, když tak z toho BTR, jestli můžeš jim opravit, když je to poslední kolo sízo. Prostě jaj prdel, tyvo. Hele, kola si můžu vyměnit. Kdybych stejně musel dělat já. No jasně, myslel jsem jako, že jestli jim vyndáš to kolo. Johaz BTR, takže se nemějí vyndat ani kolo samotné. Před náma na samotné. Ne, abyste tady zastavil a oni se ho vyndají. Vyndejte si z BTR to kolo a opravte si to. Na samotné to nějaký pojeb před náma, nevím jestli to ví. Draku. Jo, to jsi ty. To je náš. Na ajíčko se pohyboval strašně chaoticky. Tak už vidím ten poklop. Kde? Jo, jako co na ně máš tu ruku, jo? Mhm. Jsem na zrovna les, když se tam přesed. To vyhodilo ven. Ty vole, ta mrtvola za nami. Linkové. No a už naštěstí nevidím. Oni asi vyhodili, ne? Petero. Ne, tu je. Sízo, pokračujeme, jo? Rozumím. Prělý, tak se mi to nějak celý posralo, vole. Teďka nevidím picture v těch periskopech, ty vole. To je úplně dele, vole. A nevidím před náma ani palubovku. Práda. Musel jsi přesedat z toho řidiče na toho komenda. A já vidím před náma otevřený poklop, takže nevidím dopředu. Do prdele. A keď se vysuně, řekl, že v honku? Já zkusím vylít, ale známe. Nope. Penu. No, on. Tam je zvednutý nad řidičem ten poklop nahoře, že jo? Jo, protože... Já jsem totiž zrovna na Lejza dovnitř, když on se tam přehodil na komendra. A mě to vyhodilo ven, takže se tam jakoby nesed. Teďka nemám jakoby interiér vozidla, ale to je jedno. No spíš střelit nevidí dopředu. Mrdnat interiéry. Důležitý, že mám ten zasraný periskop, můžu skrz něj čumět, vole, a můžu čumět ven. Vypadá tak, kdyby jsme neměli sklad, ty vole, vůbec. Jak by to bylo jenom karoserie, BTRka, bez vnitřku. Aspoň nevidím tu linkovou mrtvolu. Já počujem, já ho slyším. A já tě vlastně slyším přes motor, ale to je jedno. Au! Jakože střelec nevidím. Pain. Ty vole. Daj si morfín. Ne, nebuď děcko. Nebuď děcko, daj si morfín. Pračka, ty drogy. Budu se tady nafetovávat, ty vole. Já z vás pravím, Peťáko. Já mám modřivku na levém. Sízo, stíháte nás? Moc ne. Protože tady mají perestromy. Sorry, já jsem chtěl jenom, aby se vypadne co nejrychleji z té zóny. Je mi to jasný, ale furt mi neřekl, co ta trasa. Ta trasa je dobrá, jedu podle ní. Jo, ale končí ve 3/4 cesty, protože si neřekl, kdy tam chceš najet potom, jestli z jistu nebo ze severu. Pojedem ze severu. Rozumím. To mi dal morfín. Vypracuji nějak dál tu cestu, nebo mám se o to postarat? Ale asi vypracujte, protože já řídím. A nějak to nestíhám přitom. Ty vole. Do prdele, co to dneska je za den. Já jsem stihnul dodělat dvě šipky, to vše. Můžu říct, že ty vidláky, ty vole, nějaký roleplayujem fakt dobře dneska.
Dneska fest. Jsme za váma jinak. To už máme 3 auta. Akorát trošku nám to žerbe nám. Máme tak něco pod půlku. 1/3 benzínu. A to jste měli full, jo? Nejsem si jistý. Ne, nemali jsme, mali jsme. Nebylo to plný určitě, no. 3/4 nějak. Myslím si, že by to mělo stačit v pohodě. Nevím, jak se na tom vyjde s tím ženěm. Tak to už jsme fakt vypláci jak prase, teda. Nevím, jak se na tom vyjde s tím optom, akorát jste to nějak nabourali víc. Já jsem to nebo. Vlek, které zabrzdí, ach. No, radši já jeba. Odbočuju do... O, někam. Kým za to umělo pravit? Doleva. Někam. To je levá, když tak. Já jsem se nemohl vzpomenout, zrovna. Seno sláma, no, to je fakt hrát. To není špatný nápad. Vždycky si řídí, kterou masturbuješ. To je pravá, ne? No, tak ta druhá. Ale levou je. Ne, jsou tam jak sardinky. Žádné rozostupy. A jo no. Já jsem si... Trak zabrzdí a šicí u... No tak právě, jak nás volal do toho lesa, tak to bylo kvůli tomu, že on právě zastavil a někdo do něj to do něj narval, že jo. Tak si rozbili motor, tyjo, na tomhle drogu. Já to? Odpočuju doprava. Já jdem na shiftě. Ty vole. Funguje tady ten? Jo, funguje ta plus parád. No. 5 kiláků, ty vole. A tak máme ještě vrtulník. Doprava. To ono. Ale my tam musíme stejně nějak dovíc, ten UA. Zahakněme. Jsme ten UA spíš měli možná dovíc tam, ty vole, ne? Když tady vyjdem do té americké zóny, budem tam muset řešit nějak dělostřelstvo a pak ještě tam sebrat americké auto. Jo, od toho to bude ještě vtipnější. Vtipný bude ještě to americký s tím ruským, ty vole na bouře a bouchnou. Může mít schánět nový. Pak na desinky. Nevím, jestli jsi tady jel minule, jak jsme hráli tu mikrovou misi. Jak ten jeden nákladák odlít. Seděl jsem v něm až po hvězdu. Pokračuju rovně. Rozumím, jsme za váma. Ale kolik vám to taky jede sízel? Teď zrovna 50 km za hodinu. Ale i rychlej. Záleží na tom, jaký jsou tady silniční rovnosti, se jdem do kopce, z kopce. Ale na té rovince je 60 kg. Plus minus strom.
Na celý kilometr a měl by se projíždět tou vesnicí. Makreš. Já vidím. Odbočujeme vlevo. No, jak ta zóna toho dělostředstva je dost velká. Já se trochu bojím tanků, no, jestli aby tam něco nevyjelo na nás, no. Bych předpokládal, že ty děla budou mít někde na louce, no, takže... V tom středu je ten velký les, tak tam by to asi neměli. Takže ono i v tom lese, jakoby nějaká luka mi přijde. Aspoň toho trápení dneska budu mít pokryk už. Byl bych to, ale že to bude někde na západ od té značky znič americký dělostředstvo. Tam v podstatě by asi byly krytý za lesem a je tam dost otevřenýho prostoru. Já nevím, no, já bych to šel pěšky, ale by, stalo by nás to strašného času. Marty, pustě hudbu, hej. Já no. To bych to musel být zaplat. To je ta defaultná arma tracková. Jo. Vládě tu víš, jaký kopec, že to jde. Rovně, jo. Teda po zatáčce rovně. Že to nevadí ti zelený gout, který máme dost. A jednička, odpočím vlevo.
jednička rovně. Ty jsi nervózny? Oný klávesnice. Já vím. Aspoň to tak zní. Je na Facebooku, nedočtevuju. Ale zpomaluju. A zastavuju u kraje. Nechte předjet 100 meter, ať jede první už. Předjet zleva. Předjíme zleva. Tak už nevidím ani dozadu, ani dopředu. Já je za chvíli budem zastavovat. Ale dal jsem tam značku, na který zastavíme, klidně nějak zkus třeba tam mrknout na tu mapu a vypracovat něco. Budem zastavovat tady na křižovatce, co je před náma v podstatě. A vem to doleva. Rozumím. A jsme když tak nasměrovaný do té zóny. Kde by to mělo být. Okej, klidně zastav modrý vystoupit. Můžou asi klidně, i žlutý není vidět tu předu. Na pozici, mám south, west. Rozumím. Hej, dítě, někdo konečně zavřel ten pokoj před nami. Yep. Ty vole, ta linková mrtvola, ach. Nechceš ho vyhodit? Okay, no, to asi musíš ven a vyložit, že? Link, okej. Okay. No, že úplně mrtvý, tak já ho, na něho nemám interakce. Asi keď se presadnem na jeho místo, tak ho vtedy vyhodí. To asi netrefíš, ne? Žlutý, klidně jeďte pomalu dopředu, modrý, půjde zkontrolovat tady ten jich. A hledáme v té oblasti dělostřelectvo, ale střílí, takže by mělo být chvilkama slyšet, že podle toho lokalizovat jeho povolu. Matys, rozumí. Žlutý v pohybu. Ta zóna je ale dost velká. Žlutý, asi klidně zastavte. Ale trakuje tady jaký kopec, takže tady stejně kulový vidět směrem na jich. Modrý nasedat. Klidně si vlastně ven, teďka je to v podstatě jedno.
Okej, okay, já to mám fixuji už. Jo, linková mrtvola je pryč. Ale když tak jeďte teda na tu první žlutou. Asi. My pojedeme pomalu za váma. Cheesy Rex na sedat. Rozuměl. Jo, běž. Jo, tak tady jsem přesně sedět nechtěl. Hlavně si nesedíte na ten předek. Jakoby před střelce, aby tam. OK. Ještě chvilku vydrž Rex. Rex se ztratil. Ale kde jsi teďka? Netušíš? Prosím tě, teď jsem byl kousek od druhého týmu. Od jeho aut, teď jsem na cestě. Rozumím, tak to běž dopředu směrem na south, southwest. Ty tam ještě seš venku, Sízo? Rozumím. Potvrzu, čekám ještě na jednoho člověka. Hned pojedem. Zkusíme to přejet rychle, v podstatě po té červený, jak vyjedem ven do toho lesa naproti na ten south a uvidíme. OK, hele, pojedeš v podstatě po tady té polněce a pojedeš potom po červený trase, která bude, by měla být na GPS zhruba v podstatě přímej south, měli bychom tam zajet do takového velkého lesa. Rex, si našel si auta? Jo, 20 metrů. Já vidím. Říkám, já to slyším ze sautu, no. Zkusil bych prostě po těch bodech a třeba uslyšíme. Potvrzu. Jak se sedí? OK, my vyrážíme. Můžeme to. Někde southeast. Dělostřelec to slyším furt víc na soutu. Rozumím. Klidně pokračuj dál pořád na soutu. A navrhoval bych se zajít do toho lesa a tam zase přehodit na den. Ale dejte když tak vědět čtyřko, až tam budete taky. A jo, potvrzu. Zajít do toho lesa, pokračuj furt dál. Ať tam mají prostor i lidi za námi, jakoby s těma autama, a ať se tam zastavíme a přesuneme se čas. Máme přišla dál nebo zastavit, OK.
Ne, zastav, on přehodíme ten čas. Předně vypni motor. Hele, ty děla už nebudou tak daleko. Schizo Southeast? Jo, je to Southeast. Southeast, no. Cože? Cože? Říkám, kam jsi se rozjel tak rychle. Mě pokračuje a povolnu na ten Southeast asi. A zkusila nevíš, že takový mimo stromy. Takže tam byla nějaká moc velká planina, tak radši zastavit. Ale zkusíme se držet furt v tom lese, ale... Potvrzuj. Stuvit máme po pravé straně. Po pravé straně je tam nějaká hard bariéra, vypadá to, že tam mají nejspíš nějaký postavení. Já třeba zase zkusím. Majku, couvej a toč doleva. Ještě. No, je tam nějaká plejska. Ještě. Dobrý. Stop. Dobrý se sedat. Rozptýlte se, dávajte bacha, přijít sem granát. Žlutý, budete to mít přímo před sebou. Protože uvidím. Střelba povolena? Potvrzuju, povoluje se střelba. Draku, stav. Jsem v pohodě. Vysílám tam dopředu BTR pomalu. Modrý, buďte na levý straně od toho BTRka. Zrozumí. Erik zrozumí. Palba povolena? Potvrzuju, palba povolena. Super hard bariéry, nějaký obranní postavení. Dávajte bacha, můžu tady být nějaký... Co tam je, nějaká technika? Nevidím, jo, je. Můžu ho zkusit. Southwest, nějaká technika. Rozumím. No, máš jenom na Southwestu nějakou techniku taky. Nevidím, co to je, to může být jenom nakladák. Jo, bacha, to vpřed nemá. Jo, vidím. Problém 113, ale není tam člověk. Pěchota v tom zeleném bunkru, pravděpodobně, pozor. Bacha, draku v tom zeleném bunkru s maskovačkou, nejspíš pěchota. Ale pro ty, co slyší... Granát. Ať si všichni naladí tu 110, když tak mluvte na to, jo, teďko. Vidíš tam na to? No vidím, ale nepoznám vůbec, co to je. V každém případě to neodpůjde, nebo nevidím čadu. To vidí tam i náklaďák. Draku, potom pozor, je možný, že mají zaminovaný vstupy. Dělám tady díru. Pravděpodobně nepřátelský vozidlo někde na Southu. Já vidím akorát naše. Zatím negativní. Opakuju, tank na Southu, tank na Southu. Tank na Southu. Tak to ani nejde. Tak, zpětočka. Pasuj se. Zase s RPGčku. Dělostřelectvo odjíždí směrem na Sout.
je možný, že to dělo střelectvo v pohybu vede někam na soud. Pozor, backblast. Dopředu vypadáme tady. Pokrče stojí. Já mám všechno tady už. Ještě? Ještě dopředu? Rexus to dostal do chrbáta. Ty sedíš nahoře? Jo. Yep. Tak bacha na pravou stranu, někde tam odbíhali amici. Můžu poprosit potom nějakého nesiče munice o rakety? Máme jich smrdu v tom brdérku. Super, pak se naberu. Okej, zkuste tady zajistit 360 nějak okolo tý bejsky. Bude pravděpodobně potom odpalovat tady toho druhého paladina. Rex má northeast. Draku mám pak když tak dvě sečly, tak jednu můžu dát na toho druhýho, tady co tu zůstalo. Chazy, east up. Marty, southwest. Drak je dole, dávám ho teď do kupy. Rozumím. Ale schýzl nějaký vozidlo, jenom ten nákladňák, viď asi. Hele, ten nákladňák a ten paladin druhý. Říkal jsem, když tak mám nálož, jsem schopný jsem dát. No, protože jsme nenašli žádný hamra, tak budeme muset použít. Potřebuje někdo 762 náboje?
Saud West vrtulník. Saud West vrtulník. Saud West vrtulník. Rozumím. A nejspíš Black Hook. Alba Cobra. To ne, to má trošku jiný zvuk. Možná Emičko? Jsme na rusk na americký straně, takže... A jo, vlastně. Ale blízko mi pro elektrokrutu. Black Hook, South. Nevidím. Ačko nemáme asi co. Prémy South East. Viac doľava. Máme 50 ram do 50-ky na BTR. Americký vozidla South! Americký vozidla South tu. Ozbrojený. Vystupuje pěchota. Jsem ve fiskalu, mám povolení pálit. Proto máte povolení pálit. Střelec na to jenom Mavicu. Tam nejedem. Petero, klidně si zkuste najet sem dovnitř do té bejsky, tak abyste viděli na ten South East. To spotná, Majku. No, teraz koho zrazím. Najednou stříhal potom nákladňák, ale jsem rád, že se netrefil. Nebo třeba ty kola. Jestli tady ten nákladák a převezu. Black Hook vletá na east. Hele, dobrý, tak tady ještě Humvík. Hele, tak vezmeme ten Humvík radši. Bylo by to lepší. No, tak vezmeme ten Humvík. Ale budu stejně potřebovat. Kola, jo, jo, určitě, určitě. Chybě mám smahnout toho Black Hooka. Potvrzuju, můžu sejmout. Já jsem to neviděl. Nejsem si jistý, jestli nahodou nepřistával, protože začal klesat. Tak rozstřílel. Metero. No jasný, ale kdo? Ne, jestli si mám výkem nikam. Okej, okay, tak mi právě někdo odjel s tím Amrem, když jsem chtěl naložit kolo. Teď jsem to chtěl říct, tady tak přilezu. Hele, dost kol na tom nákladňáku je poškozených. Zhruba jenom jedno, dvě by byly asi dobrý. Možná na to je vzít sebou. Ale já to zkusím už tak dovíst. Použijem ten muniční náklad nějak na opravu toho gaziku. Rozumím, když takhle sem dejte teda ty kola asi. Z toho hamru? Teda počkej, ten hamr chcem a tady na tom, co přijeli, ten ozbrojený nákladák, tak jsou dost zničený. Vzali jsme ty, který se dá ještě tak nějak použít. Na to zničení, za to se omlouvám, já jsem trefil první raketu.
další vrtulník. West. Nad nami. Ketek otoce southeast. Takže mají ten ostrov. Na east. Teraz na east. Ale jedu tím nákladňákem k tomu gazíku. To rozumím. Rozumí, drží pozici za 50, přijem. Schizo, zajistíš si tam tu oblast už? Já. Ne, ne, když není schopný vylíst z toho skurvenýho hamra, když mu říkám asi 10krát, ať vyleze, tak nebudu jako tady dál. Jo, tobě jsem to říkal. Hamík plný, nakládám do BTRka. Hele, ten Black Hook tam možná přistal. Mám kontakty na Eastu. Na Eastu kontakty asi 500 metrů. Nerozeznám je, jsou nepřátelské? Jo. Ale Majku, jestli to dokážete zvládnout, tak střílej. Drakuin pro info, přišli jsme okolo Mičíka, dojď se na to vysral. Jen tak pro info, myslím, že to bylo slyšet, nevím tady, jestli to teda kdo registroval, ale teď si stejně uděláme hovno. Ještě? Já jenom teď mě počítal nic víc. Že jsme ho měli jako řidiče v druhém autě. Teď tam mám zase ty hardbariéry, protože mám, vidím tak 20. Jo, to je lepší. Pro modrý stáhněte se sem k vozidlu, pojď možno. A ty to rozumí.
stav? Rex zelená a zemi věži. Rozumím, stáhněte se všichni k vozidlům, budeme moci odjíždět. Matic zelená a teď k vozidlům. Víceméně jsem vás už volal sem předtím, ale pokud to nestíháte, jste furt v base, tak sadněte do toho BTR-a. BTR-ko, budeme se vracet, stáhněte se sem, pokud jsme sem přijeli na ten northeast, budeme odjíždět z oblasti. Měl by tam být ještě ten hampík, tak ho vemte sebou. Rex rozumí, beru hampík. Klidně se s tím hampíkem stáhněte do toho lesa. Byl jsem bezvědomý, Peterku má zničenou střelce optiku. Rozumím. Pojízdný. Peterko dostává hity. Zase jistu. Pokud možno stáhněte se s tím Peterkem. Nejezdí tam s tím hampíkem, jeď s tím hampíkem do lesa. Jeď s tím hampíkem do lesa, jeď s tím hampíkem do lesa, jeď s tím hampíkem do lesa, jeď s tím hampíkem do lesa. Díky, nesmíme od něj přijít. Peterko pod nastřelom, těžké nastřely, kolesa v prdeli. Pozice? Přímo v base camp. Milhouse? Jo. Žiješ, hej? Okej. Okay. Jestli nejste schopni střílet, tak to vylezte. Dávej to bacha okolo sebou, nepřátelský vlácek. Draku, jsme tu v průseru, klidně pokračujte bez nás, prozatím zkusím vás zrovnat. Jesus, a Rex. Napoj se na Draka. Zvládnete to nebo ne? Zatím to zvládáme, budem tady brát nějaký vozidlo a jdem do prdele. Rozumím. Rexy, následuj za tou předchozí skupinou Drakovou v podstatě. Jdete za mnou, vezme tady žlutý. A čezy. Rex na místě. Majku? Mike se věže. Máme tady modré dolů, rozhodně je dole. Kal Melhal zraněný, nemůže běhat. Naskočte do nějakých aut a jedem do prdele, okamžitě. Instant. Serte na zranění, jedem do hajzlu. Jedeme, jo? Doufám, že jo, jste jedete pořád... do hajzlu, my jsme v píči, čau. Tak mám ti tam jít pomoct? Negativní. Dokončete úkol, je to rozkaz. Vem si sebou mít dva modrý, jedou za tebou v tom hamvíku, Rex a Maty. Jsem schopný se s váma dostat, ale zůstali tam lidi. Chazzy, Mike, Milhouse, dole.
Hello, dead man. How are you today? No one's coming back for you. You're gonna rot in American prison. Do not attack! Come back, you fool! Budu je takhle sebou, necháme to v autě, jedem. Nevykládej je hlavně. Kam nás to vezl? Do McDonaldu. I said you gonna rot in American prison. For the things you done against America. Cramp against America. Fuck, he doesn't want to... Může nastoupit, eh? Zabočím vpravo. Ale s Kizou jsme v zajatí, takže povedz si našim manželkám s Bohu. Někde, kde budeme zastavovat. Odpočím pro. Má
Jelikož jsme spravedliví Američani, tak půjdete přes soud. Verdict je guilty. To je spravedlivý soud. Mrzí, tak byli já vůbec nevím, kde jsme, co máme dělat a tak dále. Jo. Tom dneska jak v piči.